Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu našeho vaření z domovnicí a dneska, jak už jsem sliboval, tak si uvaříme zase nějaký pořádný halloweenský sranec, poněvadž co by naše domovnice byla za domovnicí, kdyby neuměla uvařit pořádnou halloweenskou sračku. Dneska jsem vybral tady tento Graveyard Cake, vole, nevím co je Graveyard, vole, jakýsi gravel asi z Minecraftu, tady budeme vařit jakýsi štěrk, nebo já nevím co ty vole, takže jdeme na to, jednám to tady, vole, nevynese z paní. Tak jakýsi getting ready. Hraje nám to jakási strašidelná muzika. Mám to stlumené, poněvadž mě to sralo, jak to furt řvalo, tak doufám, že to dobře slyšíte. Tady tento prvotřídní humáč. A něco halloweenského jsme vařili už loni, takže teďka vám dám roletu, můžete se podívat na loňský halloweenský díl, ale my jdeme už vařit tady tento, ať bychom se zbytečně nezdržovali. Potřebujeme Big Bowl 1, ty vole, o kurde, a jakési profesionální zvukové efekty, poslouchejte. Zajímavé kurňa. To je opravdu strašidelné halloweenské erotické zvuky, no výborně, tak. Najdeme tady toto kravý mléko, to znamená vydojené přímo z naší domovnice. Čokoláde pudding, jakýsi pudding. Začínáme s lehká jakýmsi pudinkem. A ty zvuky mě sérou, ale... No, myslím, že to dořídí s takovýma zvukama. Jsem vás o to nikdo neprosil tady o takové srance. No, vysuj to tam. Tak, milk tady vysypeme, ty vole, nebo vylijeme, nebo kam to nasereme asi do záchodu, to rovnou vysereme z této krabice. Zalijeme to tady tímto domovničiným vydojeným mlékem. Ještě jednou, vole, bylo toho málo, tak to ještě musíme vykydat jednou. Paráda, ty vole. Ježišmarja, ještě jednou, kurňa. To je jakési mléčné dobrodružství a... Podle množství mléka tady v této poslední té už nám došlo. Jsme tam rovnou mohli tu krabicu vysypat, ty vole. Nebo vylít teda spíše. Tak, promícháme tady tento krásný halloweenský průjem. Krásné, ty vole. Získali jsme dvě domovničiny kozy, nám tady poskakujou, ty vole. Pardon. Tak, more preparations, ty vole. Že pokračujeme, kurňa, jakési more. Tak. Mísa 1, mísa 2, tady už je naseráno, tady ještě ne, ale za chvíli taky bude. Elektrik mixer jakýsi, kurňa. Kream cheese, no parádní, ty vole. Vhypet topping, jakýsi topping, asi jakési toppingy tady, ty vole, budeme dělat. Mě by tady nepřekvapilo nic. Jakási spatula, kurňa. Tak, kream cheese tady odevřu. Přesereme to do mísy 2, no krásné, si musíme zatřepat. Jak ty vole, se špekama, aby to vypadlo z této krásné krabice. No ty vole, tam se to ponožuje, ty vole, jak... Nechci říct kam, kurňa. Tak, tady tuto vole orientální lžícu. No musíme to tady vykydat, no to je opravdu nádherné, no... Výborné. Ty vole, to zase je sračka, ty vole. Už jsem zapomněl, co to vaříme, jakýsi ten Graveyard. No, krásné, promícháme to. Tento hnus a nalijeme to tady k tomuto průjmu, abychom tu kapku zesvětlili a naředili, ty vole, no krásné, vidíte to, kurňa, to se nám povedlo, co, vidíte, takový průjem, to jste ještě neviděli, kurňa, tak, zase jsme získali dvě domovničiny kozy, hudba nám přestala hrát, aha, poněvadž se to zase zajebalo, no to jsem taky mohl čekat, ty vole, jiného, že jo, co jsem, kurňa, mohl čekat, zvíjate zem jako získá na Halloween? No jinak nic, vole, zase to ty vole resetuju a budeme snad pokračovat, pokud mě tady tato milostivá hra k tomu pustí, kurňa. Tak vážení přátelé, povedlo se, můžeme teda milostivě kliknout na další krok. Domovnice se teda uvolila, že když si s ním pořád děláme prdel, tak nás nechá tady tento prvotřídní sranec dovařit. Muzika opravdu strašidelná, abychom se tady pořádně báli, což se teda bojím, ty vole, ale ne tady této hry, ale těch střevních obtíží, co tady z toho to zase budeme mít, ty vole. Tak, jakýsi pastry brush, nebo brush, kurňa. Čokoláté cookies, takže nějaké cookies, ty vole, tady dáme. Spoon. Zase tady tato orientální lžíca. A jakýsi food procesor, kurňa. Jakýsi procesor, ty vole.
Jaký si i3-ka tam budeme, ty vole. Ačkaj, co tu s tím? Jaký si štětec, ty vole, zase na malování zdí ve sklepě. Čímž tady potřebujeme tady tento překrásný korpus, no ty vole, natíráme to zase tady tímto balakrylem, který jsem si už dávno půjčil od babiny. Abychom mohli natřít tam tu sovu, na kterou máte roletu zase teďka nahoře. A jinak bych vás chtěl poprosit, abyste se koukli na minulý díl toho Demolition Build Company, poněvadž zase jste na mě serali jak Santa Claus do komína. Takže prosím vás, abyste se podívali, koho to zajímá. Máte opět roletu teďka zase někdy, teďka bude prostě nahoře, protože ono se to tam někdy bije. Tak ty vole, tady to vole zrní, jak když nemáte na televizi signál. Aha, tak to musíme vypnout, aby to přestalo zrnit. Kur, nějaké si Oreo jsme tam nasuli, ty vole. A už se to tady rostlo. Krásné. Ty vole, to vypadá jak asfalt, kurňa. To je jakýsi asfaltový dort, kurňa. No krásné. Ty vole, se asfaltéři můžou učit od nás. Už v Ostravě konečně dodělají tu posranou plzeňskou ulici a ty dva debilní mosty. Tak, Graves Tones. Trochu jsem měl strach z toho, že se to zase zadrbe. Naštěstí domovnice dneska je na nás hodná, takže nás to nechá už konečně dovařit tuto sračku. Tak, Hooting Bordel zase tady dáme. Tady jakési gg.com, ty vole. Ještě, že to není xxx.com, ty vole. Ještě, že tak. Tak, Pumpkin Candy. Jsi Pumpkin, to je asi z jakýchsi pupků, nebo ty vole. Bone Sprinkles. Jakýsi Sprinkles. Co to je? Black Girl Eating. To je jakási pasta, kurňa. Jakási Elmexka. A Kitchen Knife, ten vypadá velice ostře. Ale prostě tak to je nějaký ten ťamanský hajzl z tržnice, ty vole. Od Horsta Fusa. Aha, my to tady máme rosto. Rozevřít. Watch Your Fingers. Abychom se náhodou neřízli tady tímto tuponěm, aha, tak ty vole, my jsme rozkrajali dvě sušenky a objevily se nám tři, ty vole, se normálně, ty vole, kouzelník pokus to jsme, kurňa, tak teďka to tady nasereme, tady tyto, ty vole, co to má být, to jsou jakési hroby, kurňa, tak asi morbidní hra, ty vole, to nestačí, že to jsou, aha, tak asi opravdu ano. Ono to nestačí, že vole, tady vaříme také samé hovna, my tady musíme být ještě vole morbidní a vařit tady jakési hroby, no naše domovnice už opravdu neví co by. Se to pěkně rýmuje, kurňa, jsem takový básník, básník pekáčů a sraček. Tak, krásně tady tohoto ducha z prdelo domovnice tady nakreslíme a tady tohoto netopíra. Tak, vysázíme tady tyto pupky. Počkáme, až nám tam všechny naskáčou, kurňa, to vypadá jak jakýsi ploštice. Krásné. A ještě tady tyto sprinkles, to už šlo rychleji. No krásné, krásné, opravdu, vážení přátelé. Já jsem nadmíru spokojen tady s touto sračkou, bohužel. Dostali jsme zase dvě domovničiny kozy, ovšem na dokončení hry, můžete slyšet opět, nám to nedovolí kliknout, takže už na to séru dneska, ale myslím si, že stačilo. Doufám, že jste se nepoříkali z toho. Vidíte, tady jsme získali tři domovničiny kozy. Poněvadž já jsem to tam dělal rychleji, než když tu do toho furt pindám blbě. Takže doufám, že se vám tento díl líbil. Mně se teda líbil. A příště se těšte na další halloweenský díl. Ještě si uděláme jeden, i když Halloween je jenom dnes. 31.10. Nicméně si myslím, že i tak to je pěkné. A já se na vás budu těšit teda u dalších videí, prosím vás o lajky, komentáře, zvonky a odběry, děkuji vám za podporu, ale zkuste na mě trošku méně srát, byl bych vám vděčný. A to samozřejmě ale platí jenom pro některé, samozřejmě některým děkuji za jejich podporu, trvanlivou, takže se mějte krásně, užívejte si a ahoj.